Ne, tohleto dozorovat nebudem, my budeme dozorovat tohleto. Tak a to je ono, to je stavba. Budovy se opět vidíte na pozadí, obyčejný bungalov. Malá firma, střední Čechy, Pardubicko, někde v tom rozmezí. Tak a tohleto, to je specifikum. O co jde? Já to nikdy nechápu, ten český způsob stavění, ale vždycky to je o tom, a vy, co se díváte na můj kanál a stavíte ve státech, nebo máte jako takovou zkušenost, vždycky to je o tom, když dělám letnou montáž, postavím si stěnu na zemi, na podlaze, vodorovně, stlučuji, postavím ji a jedu dál. A přesně takhle to dělají i panováři. Na vodorovném stole tu stěnu připraví, zavatují, zaklopí, postaví na svislo a jede se dál. Tady ne. Tady se udělá základový práh a na ten se na svislo kotví ty stojky, které jsou postupně zavětrované vždycky tady těma vodorovnýma prknama. Jo? Dívám se, že borci nepoužívají řebíkovačku. Vypadá to, že to je tlučený všechno obyčejně řebíkama. Takže se můžeme podívat, že když takzvaně fouká jako teďka, tak to není na poprvý. To je prostě těch, vždycky je to na víckrát. Co je dobrý, že to je KVA profil. Tady vidíme, že to je ukrajinská dodávka. Nicméně zpátky těm stojkám. Čili oni si je postaví a jelikož každá má jinou velikost, tak si podle mě říznou, nebo neříznou, záleží jak je rovná deska, podle laseru, ale před x letama, když jsem se s nima potkal poprvé, to dělali z mokrýho dřeva, tak si to normálně řízli mafle motorovku a pak na to nasadí prostě tu vrchní plejtu. To je šílený způsob práce tohleto, musím říct. Proč to dělat? Jednoduše, když to dělá složitě, protože tuhletu konstrukci tady jak máme ve dvou lidech, tak mám postavenou za dva dny. Tohle jim rozhodně musí trvat díl, jo, jednoznačně. Tak ale vezmeme to postupně. Minulý týden v úterý vylívali desku a už ve čtvrtek tady chtěli mrskat konstrukci. Opět zase, ten beton bude samozřejmě pochozí, ale že by byl nějakým způsobem vyzrátý, schválně se podíváme, jakým způsobem ho šikotví. Je to natloukací moždinka. Žádná závitovka. Tady vidět ten prášek, co vždycky vytáhnou, co se vytáhne a je to kovová, je otisk kladiva, kovová tloukačka. Takže i když třeba dneska je pondělí, tak já vím, že před týdnem jsem tady ještě chodil po karisíti. Šílený prostě, ale tak. Tady si pomohli. Jsou tady natavený jednotlivý pásy, že ta deska může vyzrávat. Jak jsem uvedl, já jsem se s místníma borcema potkal, to je dobrých 6-7 let naspátek, od té doby ne. A vím, že v té době vylili desku, do týdne ji kompletně pokryli hydrolizovací a pozdrav po dvou měsících se všichni strašně divili, jak to, že když chodí po ty hydrolizovací, takže to křupe. A kompletně se ta deska vydrolila, musela se sanovat. Takže máme tady udělanou přípravu pro protěz, super. KVHčka se zubovým spojem. Nedávno mi někdo do komentářů napsal, že KVH profil není určený jako konstrukční profil od dřevostaveb. Já vždycky říkám, pište do komentářů věci, které vás zajímají, nebo se ptejte. Komentáře typu zlatý itong, nevím, mě to vůbec nic neříká, je to úplně zbytečný. Je to sem, jako kdybych já byl zarytej škodovkář a chodil po diskuzních fórech, mají tu japonských vozidel a hanil je tam. Nevidím, proč bych to dělal.
Takže KVH profily, je to difuzně uzavřená stavba, čili standard. Tady koukám dřepiky, jen si nabrat. Ano, neošetřený prostupy, ale není důvod. Důležitý je vyhnat tu stavbu co nejdřív po střechu. Tak velice zajímavý bude sledovat, jaký tady jsou, jaký tady budou překlady, jak bude podřešená ta statika. Jenom pro informaci, firma opět by byla schopná ten dům naprojektovat tak, že tam nebude žádná zavětrovací příčka. Takže naštěstí tady jsem byl už zase v prvopočátku, takže jsem je to nasměroval, takže ty příčky, když se na to podívá, tak jsou prakticky všechny dřevěný, takže super. Ale jak vidíte, ty okenní otvory jsou relativně velký. Ta sranda, co tam je, tak to je asi jenom nějaká sranda, to samozřejmě nemůže vyhovět. Takže tady se můžeme podívat, okno 150. Tady bude stojka, která půjde až nahoru. Ale takhle se krátká stojka, to bude jack, vynáška se neznačí. No, necháme se překvapit, co tady Hoši vymyslí. Jestli by tamhle to mělo zůstat jako finální překlad nad oknem, který bude široký, a to se můžeme podívat. 275. Tak tady máme druhý frajery, jako v dřevostavbě nakladně, aneb popisek vidíte nade mnou. Ale to se necháme překvapit na příští dozor. To tu chvilku jsem si prošel úhly, vypadají velice dobře. Tak to byl úvodní dozor. Víte co, jakmile to není takzvaná čistá práce, a teďka jsem tady málem přepadnul dolů. To je dost dobrý zářez. A to jsou ty slavné nakloukačky. Tak tady tím je přikotvená dřevostavba. Dřevostavba k základové desce. No, tak tady budeme muset poučit zotovitel, že tak to asi ne. A nebo to je jenom provizorní kotvení a to finální teprve přijde. Nevím, uvidíme příště. Tak to byl první dozor, trošku takový rozpačitý. Jsem sem přistupoval s takovým despektem a bylo to oprávněný. Pojďme to samozřejmě shrnout. Ta technologie, to znamená ten způsob výstavby, to jsou, jak to říct, to je středověk, takhle se to prostě nedělá. To je český způsob, který nikde viděli a takhle ho dělají. Taky jsem se potkal, to byla jedna firma od Plzeňska, ano, kteří si udělali základový práh, pod každou stojku dávali úhelníky. To znamená, úhelníky jim to drželi, postavili konstrukci, úhelník dole, úhelník nahoře a teprve potom to zavitrovali deskou. Vy, co stavíte dřevostavby, tak se teďka asi musíte jít do kolen, ale to jsou ty české způsoby. Prostě někdo to tak je. Proč to stavět? Jednoduše, a když to dělá složitě. V tuto chvíli svislost nehodnotím, ještě strašně brzy, ale už tady máme samozřejmě výhrady. To kotvení těch jednotlivých stěn v základní desce na natloukacích moždínků, tak tak bych sem si ukotvil maximálně sádrokartonový profil, ale ne dřevostavbu. A příště se podíváme, až tady budou vazníky. To znamená, ty stěny už budou všechny zavitrované, budou svislý a vlastně už se s ničím nebude hýbat. Uvidíme i statiku, uvidíme i překlady, takže nechte se překvapit. Tak když se ještě jednou na ten překlad nad tím HS portálem, to je v šíře 2,70, podíváme, tak opravdu nahoře jsou jenom nějaký 2,12 k sobě. Mezi tím žádný překlad není. A když se na to podíváte už možná, aspoň já to vidím, tak já už tam vidím průhyb. To by tady nesměl nechat doší štafle, ale mohl by tady nechat tenhle ten profil. Tak se schválně podíváme.
Takže když po 14 dnech zátěže, to znamená střecha už nainstalovaná, tady mám centimetrový průhyb. Co mám to říct?